Hello. No, a já jsem ještě rychle dojídal večeři, protože proč kurva ne? Je 8 hodin, nevadí. V pohodě. Všechno je OK. Takže dneska se konečně oprostím od Wolfenstein modů a komunitních map, které mě trápily hodně dlouho, samozřejmě s přestávkami, ne, nejsem zas takový šílenec, abych hrál všechny v kuse. Ale to neznamená, že se k tomu Wolfensteinu nikdy nevrátím, protože jak jsem hrál naposledy, mám tam ten HD mod, který bych si nikdy chtěl dohrát, protože myslím, že tam v tom jsou nějaký nový levely, na který se obzvláště netěším, protože to jsou komunitní levely. A taky Return to Castle Gothicstein demo. Což zatím mi přijde jako jeden hodně velký fancy reskin, ale třeba se to rozjede, jo? Ale to až někdy jindy, protože teď kdybych hrál Wolfenstein, tak se DDS prostě zabiju. Update na ARMu má celých 15 giga, teda megabajtů. Ale dneska nás teda čeká Singularity Comrade. Ta. My. Sodruzi v Balšoj Sovětském sajuzu poručíme toku času. My budem čas. Nazdarvin husáre a morbujeme. Buď zdrav, ano, dneska budeme velice morbovat. Takže když já to hodím preventivně na scénu takhle, abych to pak nemusel schazovat. Nechci instalovat žádný věci. Nechci dávat výjimku do firewallu, protože tu hru nikdo nehraje. Ano. Oh. To dokonce rozjelo. Jinak Raven. Raven můžete znát jako... Tržubu, logo. Raven vývojáře můžete znát jako ty, kteří udělali Wolfenstein 2009, který, ačkoliv je to takový hodně jako Call of Duty, je to stále můj oblíbený Wolfenstein, protože to je prostě Wolfenstein The Action Movie. Hráli jsme ho na streamu pro ty z vás, co jste tady byli, jakože z těch 9 lidí tady nebyl asi nikdo v tu dobu. Tak víte, o čem mluvím. Plánoval jsem, že někdy možná z toho udělám video. No, někdy udělám video na Raven, protože ty udělali takových zajímavých a dobrých věcí, aby nakonec skončili jako v Call of Duty solných dolech pro Activision. Jo, tady se to prodává to. Jo, hra má multiplayer, ale... by se kurva snažil. Jo, jinak... No, už jsem se ale, že to nemá widescreen. Počkám, to nemá widescreen. Jo, má to. Proč to rozlišení, který chci, je až nahoře? Ano, Bloom, Depth of Field, Distortion, všechny moje oblíbené efekty. Audio. To je dobrý. Jo, soudruhu, náš útok na západní imperialisty se nedaří. Možná bychom se mohli stáhnout. Stáhnout! Ještě někdo se chce stáhnout? Já, pane. Ještě někdo? Ne? Nemyslím. To je dobrý. Hidden Gem Gamers, děkuji. Děkuji za follow. Jo, pánové, jo, meine Herren, vůdce se odebral do svého bunkru, kde vymyslí
radikální protiofenzívu, která nám vyhraje válku. A nebo taky ne. Tyhle, tady se budu blbnout 15 minut jenom v tom menu. Jo, víte, jak vypadá americký školní zvonění? Ok, to bylo hodně temný. Control z VASD, jasný, jump, reload, crouch, o, tak určitě, crouch na C-čku. Jsem snad to? Jo. H, Q. Ním, health pack a chronoping. A ano, tady jsou health packy, tady se musíte léčit. Já, jako všichni by se měli léčit. To je sakra review. A statistics a credits. Dneska jsem objevil československou hru na engineu první mafie, to stealth hra Chameleon. Je tak obskurní, že angličtina na ní existuje pouze jako fan překlad. Jsem si říkal, že by tě to mohlo zajímat. To je, že se připomíná na konci streamu. Protože to je jakože, velice obskurní. Tak, když na to ani neexistuje angličtina, no tak to víš, že to je jako ten limitovaný domácí release, že jo? Tak jo, mám nastavený Shadowplay, mám nastavený všechno možný. Grafika na maxku, protože je to hra z roku 2010. Nevím, proč by to mělo být jakkoliv jinak, nebo by to mělo představovat jakýkoliv jiný problém. A najednou nám tady naskočilo 19 diváků, tak to jo, tak to je bomba. Já si tady jenom přehodím zpátky na to, jenom si tady odklikám nějaký věci. A hele, můžu tu hru volně schodit a nahodit. To je dobře. Ne všechny hry to dokážou. OK. Nová hra. A easy, normal, hard. Jak hard? Může být hard. Jelikož vím, že je to otázka, který budu litovat, tak se dáme na hard. Já jsem teda kus té hry hrál, ale to bylo před rokem, když jsem si to koupil, takže uf. Soviet Union continues to expand in both military might and political influence. Soviet Russia holds a commanding position in the future destiny of the world. But it was the United States that held the secret to atomic power. It's determined declares we must have atomic control. The flags of freedom fly all over the world. This superiority would be short-lived, however, as Stalin was already at work on a plan of his own. While searching for uranium on a tiny island off the southeast coast of the Soviet Union, Russian engineers discovered E-99, a powerful and unprecedented source of energy. Seeing an opportunity for further world domination, Stalin authorizes unlimited development funds to explore the capacities of the substance. Project director Viktor Barisov establishes an island research station, Katorga 12. For his groundbreaking research, he receives the Order of Lenin. When Nikita Khrushchev succeeds Stalin, he accelerates the program, pressuring Barisov to begin field experiments. However, not only is E-99 capable of delivering unimagined power, it is also incredibly volatile. Yet Barisov is pressured to begin tests. The disaster has no known survivors. Moscow buries the installation, effectively wiping it from the map. 2010. A US spy satellite flying over the area is blinded by a radiation surge. Fearing another Chernobyl, and suspicious of Moscow secrecy, a reconnaissance mission over Katorga 12 is ordered by the Pentagon. Tak to máme shrnutí. Jo,
Russian airspace. Proceed with caution. Já to nemůže dopadnout špatně. ETA to target 3 minutes. Brass must be scared shitless if they're willing to risk an international incident sending us in like this. Hey, ten Nolan North. Jediný voice actor v téhle síře. Spartan team, maintain present speed and heading. Copy that, Titan 1. Damn! You see that? Ano, velice strange, velice divné. Spartan 2-1, Spartan 2-1, we're reading a radiation spike on your vector. Oh shit, it's an EMP! To nemůže být dobrý. Moje koleno. Protože to je to jediný. A Unreal Engine 3 poznáš to vykreslování světla. Hlavně, kamo, to prostě, tohle to prostě vypadá. Jako jo, je to Unreal Engine 3, ale tohle to prostě vypadá jako každá hra, co vycházela v tohle tu dobu, jo. To až neuvěřitelné. OK, vítejte na ostrově Katorga 12, neboli Katorga 12, nevíš, 11, 2. Jak se řekne rusky 12, mě to teď úplně nepadlo. Aim assist, to je dobrý, počkej, controls, díky za to, to mě určitě, stalo jako moving forward. Mám pocit, že pánové jsou asi mrtví. Dobře, pánové jsou už z kapalně? Tady ten oheň funguje rychleji než to, než pojď se vdachal. Tady ten tu už je taky pryč. Co se tady sakra děje? Zajímavá tuba, ten, co měl ten Huey. Nový sovětský muž. Tak toho k němu mám, už jsem to hrál, hodně dobrá game, ale zasakra hodně. Já jsem ji kupoval v nějaký slavě, to bylo. Dobře, tam se nepodívám, já to ještě trochu slumím. Jsi kupoval nějaký slavě právě, protože ona normálně stojí celkem hodně peněz. Note. Smrt doktora Dimitřeva v ohni měla horší následky, než kdokoliv čekal. Doufali jsme, že doktor Barisov bude moc pokračovat v našem výzkumu, ale dostali jsme právě zprávu z Moskvy, že Moskva usoudila, že naše práce je moc nebezpečná. Jakýkoliv další výzkum do I-99 je totiž zastaven a všechen personál se musí evakuovat z ostrova. Katorga 12 bude naprosto uzavřena. Všechna naše práce je pryč. Luggage. Steampack. Mám plný život. Nice. Mám mikrofon. Welcome to Katorga 12. All first time arrivals must report to registration. All those who have previously registered are free to enter through the north gate. Jinak já tady budu hodně chodit skrz ty lore věci a takhle, protože říkám, dělám si z toho klipy do videa, takže ať to tam všechno mám to, takže to budu hodně vychutnávat. This is Devlin 4-1. We were hit, god damn it, I repeat. We were hit. Step 1, find the key. We got punched out. Copter's down and we're scattered. Don't know how many KIAs yet. Over. Satellite's got you about 30 clicks south of a radio tower. Get your team there, Captain. We're pulling you out. Understood, sir. Spartan team, if you copy, switch your comm gear to TAC-3. Meet up at the rally point. Rendezvous with Devlin.
Což teda jako dává smysl, jenom pokud to přečtete obráceně. Katorga 12. Development Community of Science, Industry and Technological Studies. Pabědím. Na... Saka, co to je za písmeno tohle z toho navko? Asi vítězství vpřed, nebo něco takového to znamená, co hádám. Na health pack, ano, to znamená, že se můžu vyléčit, když dám háčko. A jinak, já už jsem to kdysi, když to vyšlo, tak jsem na to viděl let's play, takže něco si z toho pamatuju, ten příběh, jak jde a takhle, jo, takže... Žádný spoilery, ačkoliv je to 12 let stará hra, jenom ať to mají prostě zážitek ti, co tady to, ty, co tady ještě neznají. Je to něco zajímavého? Soudruh Stalin! Very Bioshocky. Ano, to je další taková, dal by se tomu říkat jako Call of Bioshock, jo, protože je to hodně Call of Duty hra. Ale i ty prvky toho Bioshocku tady samozřejmě jsou. Josef Stalin. Velitel Rudé armády, vůdce sovětské industriální síly a gruzijský lidový hrdina. A jinak, jo, je pár jich tady je, myslím, že si ještě pamatuju. Jinak, já hraju za kapitána Nathaniela Renka a už podle toho příjmení Renko můžeme usuzovat, že je buď to napůl Rus, nebo Rus, který jako žije už jako druhá generace, nebo prostě jako je to Ruso-Američan, tudíž to, že tady nějaký ty nápisy jsou anglicky, bych zase nepokládal za takovej ten, protože můžeme předpokládat, že Renko umí rusky, takže on se to překládá v hlavě. Samozřejmě ne všechny tady jsou jako tyhle plakáty, ale třeba tenhle ten, jo. Michail Alexandrov. Jmenován novou vedoucím výzkumu. Bla, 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 ale tenhle ty už jsou prostě zase... The Red Army protects our union. Ano, tý propagandy tady je mrtě. Ano, bohužel doktor Demichev zemřel. Nezapneš titulky? Nezapnu. Z nějakého důvodu tady titulky nejsou, já si nedělám prdel, takže... Takže jako... je smůla, no, jako já to budu muset asi otitulkovat nějaký důležitý pasáže. Já tady jsem v tomhle tom, protože tady je důležitý si přečíst všechny tyhle ty věci, protože my se sem pak vrátíme a ty věci, tyhle ty zprávy a tak budou úplně jiný a to je důležitý pro příběh. Ok, tohle zrovna ne. Offering the very best Russian education. Scientists.
Scientific Research is the largest division on the island, advancing agriculture, industry, medicine, and the military. Processing E99 is an important part of the island's function, creating the metal, gas, and other forms of E99 we use every day. A strong military presence is important on Katorga 12 to ensure the safety of the island. A workforce that will make every Russian proud is the backbone of the island. From the rail yard to the docks, every worker supports the motherland. All of your contributions will go towards achieving the ultimate goals of our work here on Katorga 12. We must stand as one against the forces of the West. You are the lucky one selected for service on Katorga 12. We have moved your family for your convenience. We must now stand together for Mother Russia. We must stand together for Mother Russia. The rail line is where vast amounts of supplies and research materials are moved across the island. Něco zajímavého tady je? Nevypadá to. Ale jiné verze, nebo jste tam měli titulky v angličtině? Kurva, počkej. How to change FOE? Flawless widescreen, bla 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 bla. Few comments for other. A nebo že se mi nechce nic stahovat, ale jako lepší to by bylo, lepší FOV by bylo, no lepší. Já to se schválně kouknu. Singularities. Subtitles. Tak prej nejsou titulky, tak nevím. By some miracle you're alive and hearing this. Rally at the base of the radio tower we passed over before we got bounced. SNR's running carpool from there. Double time it. Move. Velice, na nejvíc podezřelé, co pak to asi bylo? Katorga 12, říjen 1955. Ne, soudruh Lenin, on hoří! Víte co, já ho nechci zachránit. Dobře, tohle je zrovna to, kde nemám jinou šanci, než ho zachránit. Jo, to se docela zvládá i bezeně. Když dokáže ještě mávat jednou rukou. Pusť se ty hajzla. Dobře, no, nemám jinou šanci. Can't walk. You'll have to help me.
Zajímá mě, kdo byl tohle? Kdo byl tohle? Dammit. Dammit, Jeff. What happened? What did you do? What did I do? Nothing. I almost died in there. Fortune. Nikolaj Dimitřev. Jo, tohle asi nebude dobrý. Takže, doktor Dimitřev, o kterém jsme slyšeli, že umřel během požáru a tím pádem celý projekt Katorgy upadl do zapomnění, tak tomu se právě zachránili život. A velice mě zajímalo, proč je tady místo velkého vůdce Josefa Stalina, socha Nikolaje Dimitřeva. Co nám tady píšou? Nikolaj Dimitřev, lídr novoj éry, otec sovětskojo na... sovětskoj... nač... Je to Č? To je ten Y? I radikálních. Nebo to bude to? Nevím, já se to pak přečtu, když tak do videa. Oh. Ten projektor asi se nezmění. The influx of new scientists and technicians to Katorga 12 has increased tenfold since Dr. Dimitřev went to Moscow. His presentation of our work must have been very successful. Additional facilities are being built and our research funds continue to grow. And to think, only 4 weeks ago, Dr. Dimitřev almost died in that fire. Whoever saved him did us all a huge favor. Oh no! Not me! I accidentally saved the Soviet Union! Věřte mi, že to jsem opravdu nechtěl. A nebo tak jo. Takže tady se viděli novou verzi tohle z toho rádia a to, že Dr. Dimitřev odjel do Moskvy a Dostal pro Katorgu nový peníze, vědce a vybavení. Co pak to asi znamená pro světové události? Tak, tady nacházíme E99 technologii, což jsou kusy té E99. A to je jakoby herní měna na upgradey a tak dál a tak dál. Ale to je černý Lenin. Katorga 12. I don't know how much time I have, so I'll make this quick. The Singularity exploded about 2 hours ago, killing hundreds of people. But spreading radiation is also having effects. It's mutating humans into violent monsters, and they feed on human flesh. I have to get out of here before they find me. Okay, Singularita explodovala a většina... Nechoďte ke mně, mám nůž a nebudu se použít. Titan 1 Actual, copy. For fuck's sake, someone copy back! Většina obyvatel umřela a zbytek byl zmutován radiací do hnusných monster.
I know it, damn it. His singularity. Oh no, he said the name. Okay. Okay, eyes forward. Keep to the original directive. Continue to the radio tower. Now that is some freaky shit right here. Mr. a Mrs. Mojkavič, váš san Jakov neustále vyrušuje ve třídě a dělá si ze mě srandu a odmítá si sundat čepici. Bude vyloučen ze života. Nejspíš, já nevím. Něco na tomhle tom domě se mi nelíbí. Ale furt tomu nemůžu přijít na kloub. Co mi tady jenom přijde divné? If anyone should find this recording, please. Our children are hiding in a room at the top of the stairs. They only have a limited amount of food and water and won't be able to last for much longer. Please. They're so scared. Už začínám tušit, že se tu něco děje. Můj suspicion meter se pomalu naplňuje. Ano, moji bones jsou velice rattled. OK, single shot revolver, který střílí mocný I-99 náboj. OK. Jo. Co se chtěl kouknout? A tady luggage. Určitě. Se chtěl ale kouknout. More luggage a more money. To jsem, mě tam něco upoutalo dole na těch schodech a já jsem si nemohl, jsem si říkal, proč jsem tam vlastně nešel. A další jsem tady nemohl. Wow, to byla pěkná podpásovka teda hoši. Jakože doslova, nejspíš mi rozdrápal břicho, fucking hell. Ale cítím to v kostech, že z toho bude dobrý video. A proč je sakra ta senzitivita tak tak ohromně veliká? To je snad poprvé, co se snižuju senzitivitu, protože jako, what the fuck? It's high noon. Ale víš, já tenkrát jako příloha u skore, vidíš, to ani nevím. Tohle město není veliké pro nás, pro oba. Jo, dokonce tři. Pro tři už to rozhodně není dost velký. Ale je celkem cool, že jim můžu actually jako odstřelit ruku, protože to se mi povedlo hnedka u toho prvního borce. Ne, huláky tady! Titan 1, if you're receiving, I'm in what looks like a school and there's some guy... Holy mother! No, jakákoliv zpráva, která začíná, jsem ve škole a je to nějaký týpek, nemůže dopadnout dobře, hele. Jako... I'll be honest with you, chief. Mám být celkem znepokojen. Jaký strašný den na to mít uši.
Protože tady furt kolem něco běhá a už se to začíná dost vytáčet. A to je duše nějakýho toho, nějakýho nerda, který ho tady tlačí do skřínky. A health pack, vždycky hodí. A, asi se budeme podívat do roku 1955. A ne, jsou to jenom dětský přízraky. A tamhle ten je skutečnej. Ruské školy, co vám na to řeknu? Ale myslím, že brzo umřeš bez možnosti střílet. Na základě rozkazu doktora Demičeva jsme začali používat předepsaný rozpis sezení v kafetérii. A začali podávat předepsaná jídla. Slyšel jsem několik studentů a učitelů, jak si stěžují, ale řekl jsem, bylo mi sděleno doktorem Demičem, že nemám dělat nic a to taky udělám. Ach, ano, experimenty na dětech. Wonderful. To vypadá skoro jako... Doktor E99 říká, sněste svoji zeleninu a buďte E99 silní. Experimenty na dětech. Oh, my favorite. Prosím, umístěte jednu unci toho prášku do jídla každého studenta, který sedí u stolu číslo 1. Je to experimentální povzbuzovač, který je naprosto bezpečný. Děkuji vám, ředitel. Něco mi říká, že to není naprosto bezpečné. Fuck no. Ona vám přijde, jsem se lekl a měl jste naprosto pravdu. Kámo, nechci třeba umřít. Ok, semhle mám mít bez pochyby. Your rank, motherfucker. Pokud by ty duše těch zabitých dětí mohly opustit tento proklatý prostor, byl bych jim velice vděčný. To je kámo, to nevím. But it wasn't fine. Nebyl to, že byl jen zbyl svázaná. Taky mě to teďko napadá, teď na to koukám, takže já se pro ně vrátím a...
Pak půjdem to. Já jsem si právě myslel... Aha, to bylo jenom vrácení semhle, ok. Dobře, to bylo naprosto zbytečný, takže jdeme tam, kam jsme měli. Přestaňte tady jezdit na tom kole, do prčic! Kdo se tady má furt, jak se tady má pak člověk soustředit? Jo, to jsou dětský kostry tohlensto. To je instantně mnohem horší. Jo, to jsem čet. Sovětský svaz, místo, kde zítřek je již dnes. A dneska jsme o 10 let před Západem. Dobře, už mám dost dětský mizérie. Dobře, jdeme na úplně jinou mizérii. Ok, to není dobrý. Jeba, tam se mi fakt chce jít. Londýnský experiment. We are securing the facility and then we will make our way down the hill. We must leave Katorga 12 at once. Jako single shot revolver, který vystřelí mocnou nábojnici E99, která nedokáže zabít skoro nic. Tak kde je ten prdělá, co tady čepuje to pivo? Ah! AR-9 Valkyrie. Hlavní útočná puška Sovětského svazu. Jméno znamená Choose of the Slain, nevím jak se to přeloží. A zbraň je nebezpečná, jasný. Rozhodně lepší než ta skromná pistola. De facto je to prostě vytuněný Abakan, co vám na to řeknu?
A to tady jenom vede takhle, dobře. No si říkáte, proč Abakan? Není to náhodou AKčko? Abakan, protože to nemá žádný recoil. Vidíte, co bych tady nechal za to? Za bedínku. Skutku sci-fi má kolimátor. Já myslím tady ten rotor na té straně, který dělá já nevím co, ale... Hej, nazdar, kámo. Musíš otevřít, já nemůžu střelit, jsou moc blízko u dveří. Damn, is it good to see you, Renko. If you hadn't come along, I'd be dead. Alright, we're supposed to be... Jo, protože já jsem hlavní postava. Drake? What's the giant sky beam in the sky doing there? What the hell were these things? Seen anything like them? The Russians create them, but they did. Why? Now, I could have missed it, but I'm pretty sure a massive pillar of energy shooting into the sky wasn't mentioned in the mission brief. This is Devlin 4-1. Do you copy, Titan 1? Titan 1, this is Devlin 4-1 on guard frequency. Please respond. Are we good to go with extraction? Yeah, that's the army. Oko Stalinovo. Jako neřekl bych, že zrovna oko. Vypadá to jako díra do pekel. Pekel je to správný slovo. Let's stick to the plan. Get to the radio tower. Maybe we can salvage equipment there if we need it. How could Intel have been so wrong? This place is anything but abandoned. Jo no, jak to, že to je... Čím se to stalo, že najednou... We should at least be able to hear the Titan 1 broadcasting. Jak se to stalo, že najednou tohle to místo je plný života? Drž kurva hubu, já taky chci něco říct. Dobrý, to nepotřebuji slyšet. Let's go. Brokovnice. Jo, já můžu mít jenom dvě zbraně, tudíž s Bohem revolvere. Let's go. Takhle ruský vojáci rozhodně nevypadají. Okej, kom. To chtěl říct, že můžeš zastřelit brokovnicí tu věc, ale dobře, jako budeme se srát s tím kabinetem, s tím zkřím. A já myslím, že si dáme pěkný breaching action jako v typickém Call of Duty a ono jedno to jenom slow down do toho. Hey, I go left, kamo, ty tam nikoho nemáš, ty vole, všichni jsou tady u mě.
Ale ty headshoty jsou vážně efektivní. Oj, no. What the fuck did you just say to me, you little cunt? I'll have you know. Okay, shotgun time. Jo, tak ty jsi živej, no tak už nejseš. Tak to mě poserkozy na moje holý záda, ty vole. Rico! Take my hand! On me. To je fakt mrtvej, dobře. To věřím. Shit, it's locked. I'll hold this area while you find a way to open the door. Okay, have fun. Oi, mate, you got a license for it. Oi, bro, you got a license to be a monster, mate. To bylo naprosto jasný. Go on, Rico, find a way to unlock the door. I'll hold it. Já vypadal to, že mu střílíš do prdele. A, ah, to je bedna, která mi doplní veškeré náboje. There's the radio tower. Let's contact Titan 1 and get out of this circle, jerk. No tak, jako ty zbraně nepůsobí rusky, to je na jednu stranu schválně. To se k tomu dostaneme, proč ty zbraně nepůsobí moc rusky, protože je takhle futuristický. Son of a bitch. Yeah, it's 86th. Go check out that guard post. Maybe there's another switch. Co mi říká, že tady bude nějaký fight? A já tady jsou všude vykurvený žebříky, takže musím... To celý obejít. To největší debil. Ani se tam nechce jít, popravdě. Já tam nemusím. Ha. Bomba. To byla hodně komplikovaná cesta k tomu, abych kurva zmáčknul jeden spínač. Grab that rifle. We gotta clear a path. Kazimov SNV A99. Okay. Zvlášte levý shift, abyste zpomalili čas. Jo, tady v téhle hře není bullet time, ono to jako canonically, pokud koukáte skrz ten scope a zapnete ten efekt, tak ono to zpomalí čas. Ta puška zpomaluje čas pro vás, když skrz ní koukáte. Amazing. Chopper, and it's not one of ours. Get down.
Ale ne. Emi 8 z raketomat. Člověk by řekl, že v roce 2010 bude jako v super duper Sovětský svaz používat lepší vrtulníky než ty 40 let starý hippy. To je něčí hlava. Let's go. Finally. Jesus, it's like an antique show here. Jo, to je tohle ten ohromnej ten, ohromnej, asi si budu vylepšovat tohle z toho. Mám... Hrozně damage. Titan 1, this is Devlin 4-1 actual, do you copy? Titan 1, this is Devlin 4-1 actual, we're primed for extraction. All squadrons on alert. Again with the Russians. Say again, this is Devlin 4-1. Man, they must be jamming our comms. It's all Russian all the time. Does anything work on this goddamn island? Of course not. This place has been abandoned for nearly 50 years. At least, it was supposed to be. Who the hell is this? These guys don't look friendly. Really bad day. Вражеский БТР. Se vyspat, kámo. Pojď. Prikrojte mě! To mi jdou tam, tak. Tak. Okej. Tak, co se. Hej, to je granát. Jak to, že máme granáty a já ne, jak jsou taky granáty. Enjoy. Okay, tak padáme. Out. Ow. Oh fuck, can't believe you've done this. This could just develop me. Aha. You are Captain Renko, are you not? Don't look so surprised. Your name's right on your uniform. America's charming penchant for individuality. Now, I have some questions for you. Name, rank, and serial number. That's all you get from us, Ivan. Check your Geneva Convention handbook. I did away with that little inconvenience years ago. See?
We are officers in the United States military. I want to talk to someone in our embassy. I think you'll find that impossible for a number of reasons. Our embassy, right now! That's better. How is it you haven't aged a day in 50 years? There is only one explanation. The TMD, where is it? Okay, ciao! Straight through the doorway. Just follow the open doors. Run! Run! Já bych rád, ale mám asi 2 vteřiny sprintu, pak už... Nathaniel Renko. My God, you're here. Just like Mir 12 said. You must have a lot of questions, but we don't have a lot of time. Quickly, this way. Żeby nie buskat! Bled! A nějakou lepší zbraň, protože tím toho pistolí se hleda tak zastřelím sám, než aby zapěl stěný, jo. I belong to an organization known as Mir 12. Here, this should answer some of your questions. O tom velice pochybuju. We are Mir 12. Our mission is to reveal the truth that's been hidden from the entire world. In the 1950s, a military research base was built on the island of Katorga 12. To this day, government denies its existence. That is a lie. According to top secret documents we've uncovered, the base was the site of research involving the mineral E99. The E99 research program was headed by 2 men. Dr. Viktor Barasov, a top researcher in the field of quantum physics. He didn't live to see the outcome of his work. Reports say he was killed in an unexplained laboratory accident. This man stepped in to lead the program after Barasov's death. He went on to lead Russia in a war for world domination. A war won using super-powered weaponry developed at Katorga 12. Today, we know him as Chancellor Nikolai Demichev, leader of the world government. The events surrounding Demichev's rise to power are still a mystery. Our organization is in possession of a journal that claims Demichev is a fraud. It raises many questions about Katorga 12. What happened there to put Chancellor Demichev in power? What could have caused so much destruction and taken so many lives? Evidence points to this structure on Katorga 12, the singularity. He said the name. The journal claims one man will lead us to the answers. His name is Captain Nathaniel Renko. It is our mission to locate Captain Renko and help him achieve his goal. We are Mir 12. We will reveal the truth. One of the lead scientists on the Singularity Project built a hidden vault. You must find it. Go through there. Here, two-way communicator with GPS. Now go! Oboustranný komunikátor, o tom silně pochybuji, jelikož já jsem němý. Ah, great. Underwater section, my favorite. Jinak ty... Ah, great. A oh, great. Já se tam dá hodně na menší obtížnost. No, to bude sranda. Jako?
Co to je sakra za monstra, že dokázali posekat... tamhle si, tamhle to, tam se dostanu. Dobře. Že dokázali posekat tolik jako těch nových sovětských vojáků. A jinak ano, Demichev vládne světu, jakože actually vládne světu. Jo, weapon tech, jasný. Smirnov. Tak, equip. Místo Centurionu. A brokovnici. Prázdné místo. Tak, já bych to jako viděl na ten... Na upgrade té pušky. Be careful. The radiation unleashed by the singularity has mutated the people who used to live here. Keep your eyes open for them. Já je vidím a nelíbí se mi to. To byl taky Nolan North, jako já jsem si dělal prdel s tím, že to je jediný tady voice actor americký, ale... Nevyruši mě, koukám, jestli tady jsou secrety. Taky že jo? Jsou tyhle, ty už si vzpomínám. Tak dobře, Sir Cecil, jestli tady jsou nějaký... Jsou tady nějaký secrety, tak ty mi když tak poraď, ať to aspoň, ať to teda pozbírám a pak tady s tím neseru jako v late gameu. Furt dokola. Jako, přesně Macku, já jsem čekal, že tam něco takového bude, proto jsem jako ho tam nechával tak dlouho viset. Soudruh se do toho vrhl velice bezhlavě. A kontejnery se dají otvírat. Jaké kontejnery? A nám, že těm se to prostě dostanu. Já můžu prostě vejít tudy. Hej, to je mé ruka. Jenom pánové, jestli to mluvíte, až se tady vemu brochu nic na vás. Au.
Jo, to je time sensitive, jasný. Nebo že to ne? Tady na tebe tady čekám, kámo. Searching for contains a device called the TMD. It was invented by Dr. Barasov, one of the scientists who worked here in the 50s. Popelnice? Cože? Musí k tomu dávat nějaký kontext, tak když tam vychrlíš jako jedno slovo, tak to mi nic moc neřekne. Já jsem samozřejmě zavře se za mnou dveře, jaká to náhoda. Nechci takhle umřít. No, taky jsi neumřel. Ok, samozřejmě mám jít tam tu cestu, jak tam svítí na tu krev, ale já se tady radši podívám sem, protože tady je E99 Tech. Jej. According to the Mir 12 journal, there's a hidden entrance in this building that leads to the vault. Find it. Už se těším, hele, celý žavej. Set the CY. Tady je opravdu lot of shit, huh? Au. Nebo to byl tak daleko, jak to, že jsi mi dal? Proč jsem tady já jediný, kdo přiznává v téhle hře? Samozřejmě. No, understandable. Jasný. This is the work log of Dr. Viktor Barasov. My suspicions that E99 could alter time are proving true. In our last experiment, a corn seed grew to maturity in just 3 days. The implications are staggering. Dr. Demichev has urged me to test the 99's effects on humans. I
funguje ten foťák. Aaaa! Ty jsi takový čurák. A jo, mám jít tady vyhledět fotku. Moc pěkný, moc pěkný. Ale jako dobrý no, protože to jsem minule nevšiml, když jsem tady byl, takže... A měl jsem se otočit pomalejc. No, jako, víš co, ne, vždycky to vyjde tak, jak má. A já jsem skoro mrtvej, super. Házíme dolů do dolů. Jo, tady jsou tyhle ty. Tyhle ty radioaktivní claymory. Na sobě mají nějaký ty. Ne, ty se pak vlastně dělají až s tím TMD, to se pak odmaže. Oni jakoby odrostou. Your signal's off the grid, so I'm guessing you found the vault. It contains the device Demichev killed your friend for, the TMD. Jo, tohle je ten. Podařilo se mi vytvořit stroj na manipulaci časem. A je menší než můj prototyp. Teď ho musím zamknout tam, kde ho Demichev nenajde. Je film archive, podíváme se. Communist Victory. Samozřejmě to, že Barisov je... Jak to říct? Zapřísáhlý komunista je samozřejmě velice důležitý. Potom v příběhu. I'm gonna stick my dick in it. Oh, moje ruku teda.
moje děti! Tím narážím na to, že mě radiace učinila sterilním. Děkuji, doktore Borisove. Use TMD on 1950s Time Rift. Vrátíme se do roku 1950. Bomba. Jasný. OK. Tak a tady můžeme vrátit věci tak, jak byly. A nebo je zase rozložit, to už záleží na nás. Tak tamhle to můžeme dát takhle a bude to opravit. Opravit schody a tak. Co je tohle? Find Borisov. OK. E99 tak. A? Jo, takhle. Pozbírat. To bude určitě hodit. Jo, větší time manipulation device. Teď, když máme tu věc na manipulování časem, tak jsou tady další secrety a podobné věci, které můžeme najít pomocí tohle z toho. Oh, Renko, I've got you on the GPS. For all our sakes, I hope you got the TMD. You must use it to go back to 1955 and stop Demichev from killing Borisov. He is the only one who knows how to restore history to the way it's supposed to be. Yeah, about that. To nedopadne tak dobře, jak si myslíš, ale. Be gone! Jdeme dálež. Prčit. Trochu se tu šprajcu. Health pack, samozřejmě, proč ne? A jo. You should be coming upon a rift. A rift in time. They formed when the singularity exploded, and the island is dotted with them. Ano, ale než tak učiním, tak se podívám tady, proč tady je E99 tag. Joink. Laboratory is under security lockdown.
Wow, konečně lidi, co jdou zabít tvé jednou ranou. Ale když je člověk střílí do hlavy, tak to jde líp samozřejmě. Já ti taky ubiju. To je dobrý, že tohle se moderní puška bere stejný náboje jako AKčko. Fuck. Dobře, jak to zase taková paráda nebude dohonsto? To pak vrátí mi to v čase, když umřu. November 5th, 1955. Tyba jo, fakt toho jako člověk moc nevydrží. Aby už nikdo nepomagí. Kvěčkem, vy tady jsem to už jsem udělal. To jsem nebyl já, hoši. To jsem rozhodně nebyl já. Kámo. Ten se do toho vrhl po hlavě. Paráda, je po něm. Budoucnost zachráněna. Something must have gone terribly wrong. Follow me. I need my notes. Jako, to musí být takový dobrý, když tě člověk jako chce zabít a najednou se tady objeví Američan z budoucnosti, aby tě zachránil. Co říkáš jako, kurva. Demetchev would be angry when we refused to work on the singularity, but I never imagined he would resort to this. Yep. You need to read some notes. Damn it! It won't open. The TMD manipulates the aging process of objects, making them, for lack of a better word, older or younger. Even a safe can decay over enough time. We're running out of time. Please, age the safe with the TMD. Ah, yes. Here. Tahle ta puška. It's a prototype E-99 weapon. It can be unstable, but should help tip the odds in our favor. Seeker. Right in the balls. Okay, kámo, asi nemusím, já nemusím vylejt za skavru. Ah, fuck. Tam za to, že dělám kraviny.
To je puška fakt pro úplný hovada, jako jsem já. S tím se člověk nemůže netrefit. Teda může, já jsem se s tím jednou netrefil, ale... Ta-da-da-da-da-da. To se to nám nedává tak nic. Wonderful. Father, I crave more violence. Tak nic. To je všechno, já jsem tady už nic nezapomněl. Kejte! Je tady bedna. A jo. Kamo, co, já jsem to za speciál, a když vydržím běžet tyhle dvě vteřiny v kuse. Tak, au. Ježi, to je sniper, protože... Nebo sniperka, protože na krátkou vzdálenost se tomu opravdu moc nedaří, tý zbraň. Bylo. A to je taková strana tohle to zbraň. Levitace dokonce. To bude relevantní později. Proč ta střela střílí to z nábojnicí? Protože je magická. Hned se tam mrknu. Soviet Union.
moment, já jsem tady potřeboval pozbírat jen ten shit. To je právě to, že ten Borisov, jako, ono to vypadá, že vedle Demičeva je Borisov ten dobrej, že jo, protože to je já vědec a takovýhle to, všechno možný. Jenomže on je, jak to říct, zapřísáhlý komunista prostě. Jo, tam ta šachta tam byla, fakt, na to jsem zapomněl. This is where our paths must part. Do not worry about me. I will find safety in that tower. And rest assured, we will meet again. Use the TMD to activate that rift. It will take you back to your time. Good luck to us both. Goodbye. Captain Renko, I almost don't believe it. I have waited over 50 years to see you again. But to you, it's been mere seconds, hasn't it? Remember the tower I told you I was going to? I've returned there. It seemed the most sensible place. Come quickly, we have much to discuss. And keep your eyes open. I sent a mutual friend to meet you. Okay. A native film. Whoops. Oh no. Tady dají zapínat ty hořáky, pecka. It doesn't work. But it does. What seems to be your major malfunction, Numbnut? Okay, D&D perks. Impulse increases knockback, hardiness. This is your maximum health. Yes. Improve all weapon accuracy. Yes. A spíš si zvýším ještě život. Dobrý, a jsem chudej. Demičev. 1955. Špatný, tady jsme. Takhle normální časová linie a takhle nějaký ještě jiný odklon. To nám to začíná trochu komplikovat. Je to není metky, jste někde tady nebo co? Já mám maximum. Thank you.
A yes. Tady bych musí dát šipkama, kurva. To nic nepotřebuji. Kimi. Gravity? What's that? To samý dobrý zvuky tohle z toho. Change the past, change the present. Wait a second. To se mi nechce líbit tohle, co? Search and destroy. Snap back to reality. Oop, there goes gravity. Yeah. Spetsnaz. Stanovič. To je dobrý. To je dobrý, děkuju. Dogo.cz. The best Dogo. You will have to find an elevator that will take you to the upper floor of the administration building. All other ways are blocked. Myslím tedy, že tu bednu sebou tahám naprosto zbytečně, protože mi tady zmizí. Já si tady říkám, jak budu prosíravý a všechno možný. Ono to bylo úplně k ničemu. Pak tam ho taky potřebuju. Zaroči. Out.
Kámo, ty smrdi toho vydržej, to je strašný. Nelíbí se mi to nové mléko, které podávají v jídelně. Je oranžové a svítí. Připadám si divně, když ho piju a sušenky se rozpadají v prach, když je do toho namočím. Kamo, to bych možná jako tak úplně nepil, víš co? Jo, to ne to. Aha, já myslel, že tam tudy znova, že jako se tam vrátím a takhle. Já myslel, že tam to pokračuje. Že to byly jenom bonusy, jo. Očivně to nejde. Ale asi bych mohl po tom barelu vyskočit. Ty jsi čurák? Je úplně takhle, úplně potichu se na za mnou připlížil, ne? Hajzl. Co je tady ta lékárnička? Okay, no, tak to je asi všechno tady, co můžu udělat. Starting to forget, it's been too long. Na co asi naráží do honst? Tak maximum health packu a všechno možný. Proč bych se měl vrátit tady, nebo teď? Myslel si tu bednu tamhle nahoře, kterou jsem vzal, nebo ještě něco jiného? Mluv teď, nebo navždy mlč. OK. A když ty se nedal otevřít, já jsem je zkoušel. Ten sud z toho vždycky vyletěl. Myslíš tamhle ty dveře, ne? Ty to se viděl, že ten sud z toho vždycky jako... co vysmek, že to nešlo ve to. A ten sud nefungoval tak nevím. No právě jako, že... tam měla by nějaká bedna tady někde, no. Thank you.
That's not good. Já myslím, že tam se dá ještě nějak vrátit. By now you should see the courtyard you'll need to pass through. Jo, to jako jo, ale tak víš co. Rána taky to, taky funguje. I když teda škoda každý rány, která padne vedle, ha, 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 ha. Weapon locker. Počkej, musím že vědovat. Mám jeden weapon tech, můžu tam dát quick reload anebo high damage. Tady... Jo, high damage. To by se možná i hodilo, protože ta brokovnice zase sakem na hovno, co si bude. On to všechno začal, ale kde je on? Doktor Demiče, to je jako Demičeova kancelář. Renko, who is this man? Where did he come from? Future? The American technology is in suit too advanced. Ano, to jsem asi no já. Tomu s tomu nerozumím. E99 tech. Jasný. Okay. Já házím předměty, já jsem zrovna zahodil všechno. Ano, tak. Tady je jeho bucket. Motherfucker! У нас новые цели!
под прикрытие! Прикрыть меня! Это область часа. Если никакой. Браво, все чисто. Jaký schizofrenický ty kreslení? Počkejte, že tady to nemám jít a myslím, že mám jít to. Ne, tady už se nemůžu vrátit, když pak to dopru. Товарищ капитан. Že, co to je jeden velký jako secret hunt? Nebo jakože... Jo, asi jo. 99 a film? Experiments have progressed as planned. The first step was accomplished, and I have determined how to alter an item so that it is out of phase with our time. Unfortunately, locating the item once it was shifted became a major problem, but I created the chronolite to address that difficulty. In this test, an object is shifted into an alternate dimension, rendering it invisible. Now, with the aid of the chronolite, the object can be seen. It can also pull phased items back into our time. The chronolite is a huge step forward. Once it has been miniaturized, it will be an incredible benefit to my teleportation research. Praise the deeds of great Lenin and Stalin. To nechtěl, kurva, já jsem si chtěl přebít. Tady pryč. Já mám vážně. Mir 12 is wrong. Týpek už se tady nudí, jak tady to. Докладываем. Эта область чиста.
To je bomba, jak je to zapálí. Hoř, ohýnku, plápolej. Jak řekl, tak udělal. To jsou tu nějaký E99, nevidím, takže můžu snad jít dál. A víte co, hoši, já to dneska už tady to utnu. Pokračovat bude příště, neříkám, že zítra, ale z největší pravděpodobností zítra. Tak tohle tu sekci uděláme znova, to je jedno. A... Už dozadu, časem, hele. Příště. Tak jo. Jako nejspíš to budu nenávidět. Pak na těžší obtížnost, protože co mi tady píše Sisel, tak skoro všechny secrety jako my jsou. Chameleon je to i na Abandonware. Tak to se kouknu. Abandonware. Jo, ještě jsi připomněl Morve, protože samozřejmě to jste, přesně jsem na to zapomněl, že jo. Chameleon. Chameleon 2005 released in Czechia and Russia. Aha. Chameleon. Fan English translation. Wikipedia entry. Generally positive review 78 na Moby Games, 75 na hodnocení her. V Americe, what the f... Ty vole, to vypadá jako celkem bomba, no tak ty vole, jo. To si hodím na seznam do ostatních Abandonware her, jako neříkám, že se k tomu někdy dostanu, jo. Ale uvidíme, a tak si dáme raid na někoho, třeba na Kuruha S, protože ten teďkon hraje Trailout, což myslím, že je pokračování Flatoutu, nebo jako spirituální pokračování Flatoutu. Takže se uvidíme příště a mějte fanfárově, nazdar. Dogo.cz, děkuji teda za follow dneska, co jsme dali za tvůj první komentář. Přijď určitě příště, budu pokračovat v Singularity. Bylo tady kolem 30 lidí, pak 20, pak 15, pak 20, takže jako očividně je to lepší než Wolfenstein a tak, takže budu pokračovat dál. Tak jo, mějte se fajně, čau.